5 prezidentů přesně, pánů prazvláštních. Při zpětit si proplouvám postav prapodivných. První panoval, pak přišli páni protřelí. Přesto Petr Pavel Plitký pocity podělí. Pátý představitel, pátá periodka. Politika plyne, pátá postavička. Pletka? Petr Pavel Plitký, Profil pěkně přebarvený, přesto postrádám 5P, pocit prověřený. pevný, Poctivý, podledný, prý profesionál. zero theory na pomoc. Pyšný pán překvapoval, pravé priority plavou, plané představení. Přemýšlivý pozorovatel počítá párté pochybení. Síznivci pod pódiem poctivě pochodují, prapory, potlesky, bávka pevně podporují. Podivná protest píseň provolává pro. Pátý pán panuje, prapodivné Texaso. Pleb poslušně pěje, pohnutky prý průkazné. Pátý prezident, převlíkání plamené. Přežijeme prosím přece periodu popletenou. Pravda pokulhává pěknou personou přeceněnou. Petr Pavel Plitký, Písmena P prostě pletou, převlíkneme bávka, proletíme prázdnotou. Pěkný prevív poroučí, pachuť piše potrvá. Politika páchne, poctivost prý podstržená. Za mě má za 5. tá tím pádem prezidente, proč? Hello, Vox Legends. Legends.